Takže já vás tady vítám, moje jméno je Pavel Ševčík a jsem z knihovny Jiřího Mahena, která má svoji jednu ze svých poboček tady nahoře v Kleinově paláci. My jsme se tady sešli u příležitosti architektonického festivalu Open House Brno. Na místě, na kterém nyní stojí Kleinův palác, tak kdysi ve středověku stál dům jiný. Byl to dům u Zlaté koule a připomínkou na tady tenhle dům jsou do jisté míry i dvě zlaté koule, které vidíte u nadpisu, nebo u názvu Kleinův palác, který se skví nad vstupním portálem. František Klein tady ten dům u Zlaté koule koupil na začátku 40. let 19. století, zhruba v letech 1842 až 43, přičemž ho nekoupil, jak by se mohlo možná zdát, kvůli tomu, že by se mu dům jako takový líbil, kdepak sice měl údajně nějakou krásnou modrou fasádu a ty zlaté koule tam byly určitě pěkný dekorační doplněk, ale Františkovi šlo spíš o tu výhodnou polohu toho domu, protože dům na tehdejším velkém náměstí byl vlastně jednak v centru města a jednak kousek od přístupových brán do města, tenkrát už zbouraných, takže byl vlastně ten nákup spíš strategickou záležitostí. To se projevilo vlastně i tím, že dům nechal František zbourat a na jeho místě si nechal zbudovat tady tento nový palác. Ten palác pro něho vybudoval a navrhl architekt Christian Frederik Ludwig Förster se svým zetěm Theophilem Hansenem a vlastně byl to na tehdejší dobu dost pokrokový dům, dost pokroková stavba. Oproti poloze původního domu se průčelí nového domu posunulo o necelý metr do ulice, což už dneska nejde vidět. Jak jsem zmínil, dům měl reprezentovat Kleinův podnik, a to nejen vizáží, ale i použitými materiály. Už pouhý pohled na fasádu domu nám prozrazuje, k čemu slouží které patro. Stejně jako dnes, i tenkrát zabírali přízemní budovy obchody, na rozdíl ode dneška však byly přístupné z ulice a ne z průjezdu. V prvním patře se nacházely reprezentativní prostory a o patro výš byl byt France Kleina a jeho manželky. V nejvyšším patře pak nalezneme společenské místnosti pro hosty. Zaměřme se teď na chvilku na arkýře. Mezi prvním a druhým patrem stojí hutníci. Už to, že jde o hutníky, je atypickým prvkem dokreslujícím Kleinovo podnikání. Nás ale může zaujmout ještě jedna věc. V architektuře se setkáváme se dvěma typy sošných podpěr. S takzvanými atlanty a s kariatidami. Zatímco atlanti jsou muži, nesoucí na sobě břemeno, což jim lze vyčíst z výrazu tváře, z napětí svalů a podobně, tak kariatidy zobrazují ženy, původně tedy ženy z řeckého kariaj, které na hlavě nesou košík. My zde před sebou máme jakési mužské kariatidy. Pod okny prvního patra se pak setkáváme s hermami, což jsou sochy, které jsou vyobrazeny pouze v horní polovině těla. Točité schodiště tvaru podkovy je impozantním vstupním prostorem do světa luxusu. Schody jsou utvořeny z mramoru těženého na panství Kleinů, ne tak obložení. To je mramor umělý, vytvořený technikou štukolustro, což je vlastně leštěná vnitřní omítka s přísadou mramorové moučky. U paty schodiště stojí plastika Amazonky bojující s panterem, nikoliv s partnerem. Jejím autorem byl akademický malíř August Kisch. Odlita byla v Berlíně jako model sochy větší. Ta byla na světové výstavě v Londýně v roce 1851 vyznamenána jednou z hlavních cen a nyní stojí před Altes Museum v Berlíně. To, co vidíme, je kopie. Originál se nachází od roku 1974 ve vstupní hale Technického muzea Brno. Je defektní. Chybí mu kus ruky, pramínek vlasů, palec pravé nohy. Podívejte se vzhůru. Krásný pohled. Nahoře je schodiště zastřešeno dvojitým světlíkem. Teď vystoupáme do druhého patra. Ti z vás, kteří půjdou pěšky, je možnost totiž využít i nově připojený výtah, si mohou povšimnout masek. To jsou nikoliv Kleinové, jak by se mohlo na první pohled zdát,
ale jsou to podobizny architektů, kteří se podíleli na rekonstrukci Kleinova paláce. Taková drobná perlička k zábradlí. Ono vlastně celé bylo kdysi v dobách, kdy tady ještě byly kancelářské budovy, tak celé to zábradlí bylo rozkradeno. Takže se nám dochovala pouze jedna jediná šprušle a to je taky jeden z těch důvodů, proč jsou všechny ty ostatní šprušličky jedna jako druhá. Všechno jsou to kopie. Kromě té jedné, originální, kterou bych vám sice rád ukázal, ale bohužel vůbec netuším, kde je. Vítám vás v prostorách knihovny Jiřího Mehna. Já se jmenuji Ivo Marušák a jsem vedoucím kulturního oddělení. Knihovna Jiřího Mehna sídlí v těchto prostorách od roku 1999. Získala je do krátkodobého pronájmu v době, kdy se rekonstruoval Schartenbachův palác, tedy budova naší ústřední knihovny, a už nám tyto prostory zůstaly. Nejdříve zde bylo hudební oddělení, sekce vážné hudby, poté zde byl první veřejný internet a momentálně v této době zde probíhají počítačové kurzy. Kleinové vlastnili palác až do roku 1880, kdy zdědila dcera France Kleina juniora, Marie Ulrichová. V rodině Ulrichů zůstal palác do roku 1904, kdy jej zakoupil brněnský prodejce pián Buchta. V roce 1945 byly místnosti různě děleny a byly využívány pro ubytování, například ubytování dělníků, ale dochovaly se nám také vzpomínky lidí, kteří tady opravdu bydleli několik let. A ten mobiliář, který zde byl od Kleinu, už se bohužel nedochoval. V té době už byl buď rozkraden, anebo zničen. V roce 1997 prošel Kleinův palác významnou a velkou rekonstrukcí a tu zaplatila banka Credit Lyonnais. Ta rekonstrukce stála asi 100 milionů a banka Credit Lyonnais je chtěla využívat jako své reprezentační prostory. Těch bratrů v rodině Kleinu bylo 6. Nejvýznamnější z nich byl však ten třetí bratr, Franz Klein. Byl to ten stavitel tohoto paláce a postavil je jako reprezentační sídlo pro sebe a také pro své bratry. Svůj majetek využili pro získání šlechtických titulů a do Loučné nad Desnou, tedy Wiesenberka, se vrátili už jako velmi bohatí pánové, tamní panství zakoupili a od 70. let drželi titul svobodní pánové z Wiesenberka. Na tehdejší dobu, nebo v době, kdy byl tento palác postaven, byl opatřen několika technickými vymoženostmi, tehdy úplně neobvyklými. Jednak zde bylo osvětlení zařízeno na plyn, jednak zde byl první splachovací záchod v Brně a také zde byla v podkroví nádrž na dešťovou vodu a ta vlastně sloužila pro veškeré technické zázemí tohoto paláce. Čelní pohled na Kleinův palác nám vlastně ukazuje pohled na obytné prostory a reprezentační prostory. Těm sloužilo také ještě pravé křídlo Kleinova paláce, zatímco levé křídlo se schodištěm a zadní křídlo bylo vlastně vyčleněno pro personál. Původní plán obnovy paláce, rekonstrukce, počítal také s obnovou jeho podzemních prostor. Měla tam být zřízena restaurace. Bylo by to však velmi nákladné a proto se z těchto plánů upustilo. Původně v těch podzemních prostorách sídlily stáje. Stropy jsou většinou obnovované, rekonstruované a restaurátoři se snažili používat stejné prvky, jaké byly na těch původních stropech. Zejména to je tedy modrá a zlatá barva, to jsou takzvané barvy královské. Stropy nebyly obnovovány v plném rozsahu, je na některých místech vidět, že jsou tam zachovány ty původní malby a dneska vlastně už přesně nevíme, co tehdejší malíři chtěli stvárnit a můžeme
z těch obrysů pouze dohadovat, ale je to takový zajímavý prvek z historie tohoto paláce.